já poděkuji Honzovi Koralovi a než sem přijde pan Milan Krajča z Mírového hnutí, tak jenom dvě příhody, teda jednu příhodu, která se nám stala při přípravě dnešní demonstrace. Ta první byla, když jsme psali tady ten spodní nápis, pryč z NATO, jestli tam má být S nebo Z. Obojí, přátelé, pryč z NATO a potom pryč s NATO. To druhé, když jsme přebírali naše transparenty z minulosti, tak jsme tam našli transparent Stop vládě. A já jsem si říkala, no, on tak zastaralej nebude, my ho budeme ještě potřebovat. Protože když jsem jako důchodce zjistila, že tato vláda, kterou jsme si zvolili, nám, důchodcům, sebrala do nového rozpočtu 2 miliardy, tak já už se teda zdráhám tu vládu volit. A prosím teď pana Milana Krajču. Vážení přátelé, NATO neznamená mír. Neznamená ani obradu svobody a demokracie. NATO znamená válku, agresi a smrt. A tento fakt byl zřejmý i většině občanů naší země, když jsme v roce 1999 byli do tohoto agresivního paktu zavlečeni. A právě proto tehdejší vláda rozhodla proti vůli občanů, bez jejich vědomí a bez celonárodního referenda. Vstup do NATO společně se vstupem do Evropské unie a s patolizalskou politikou vůči imperialismu Spojených států amerických byly zásadní pro formování dosavadní zahraniční politiky České republiky. Bohužel, to se ukázalo jak během agrese proti Jugoslávii, dodnes trvající okupaci Afghánistánu, agrese vůči Iráku, vojenským dobrodružstvím v Africe a nebo při rozvracení Libie a Sýrie. Nejen v souvislosti s krizí na Ukrajině. Dnes Severoatlantický pakt NATO zvyšuje svoji přítomnost v Evropě. Jsme v letošním roce svědky toho, že se zásadně zvětšil počet různých vojenských cvičení a dalších manévrů a provokací, které NATO organizuje v Evropě. Před půl rokem, když jsme na tomto náměstí demonstrovali proti průjezdu amerických vojsk v naší zemi, tak jsme byli svědkem jednoho takového cvičení. Od té doby se jich událo v Evropě velká řada a mnoho z nich i za aktivní účasti armády České republiky. Před několika málo dny skončilo cvičení, které probíhalo od konce srpna i na území České republiky. Cvičení NATO, které se jmenovalo Ample Strike, které mělo za úkol cvičit letecké síly NATO a kterého se i na našem území zúčastnilo na 1200 vojáků z 18 zemí členských států NATO a jejich spojenců. Dnes, 28. září, začíná jedno z největších vojenských cvičení v historii NATO, které se má konat ve Španělsku, v Portugalsku, v Itálii, ale i ve Středozemním moři a v Atlantiku. Cvičení s názvem Trident Juncture, kterého se má tentokrát zúčastnit už 36 000 vojáků NATO. A mezi nimi tedy i vojenské jednotky armády České republiky. Jedná se o vojenské cvičení, které je opět vojenskou provokací a které má připravit jednotky Severoatlantického paktu na novou válku v Evropě
na válku, která může mít fatální důsledky pro naši zemi. A my, jak jsme se tady dneska shromáždili na této demonstraci, bychom měli nejenom toto cvičení, ale všechny další vojenské provokace na to odmítnout. Zároveň bychom měli říct jasné ne účasti armády České republiky v zahraničních vojenských agresích a okupacích. Měli bychom se postavit nátlaku našich takzvaných spojenců na to, aby se zásadně zvyšovaly vojenské rozpočty v České republice na úkor výdajů do zdravotnictví, do vzdělání a dalších sociálních oblastí. Měli bychom říci jasné a rozhodné ne, tak jako mnohokrát v minulosti, jakékoliv vojenské přítomnosti Spojených států amerických nebo dalších členských států NATO na území České republiky. A především a hlavně musíme odmítnout další setrvání České republiky v agresivním a zločinném paktu Severoatlantické aliance. Pryč NATO, ať žije mír! Thank you.